Tohle je e-sport. A toto jsou e-sportoví profihráči. A tohle všechno může být jednou tvoje práce s ním. Myslíš, že na to máš? Registruj se a uvidíme. Budeš mít šanci vyhrát spoustu věcných cen a roční kontrakt s profesionální podporou od našeho zkušeného týmu profíků. Tohle je projekt Yenky Academy, který dá šanci 5 talentům jít si za svým snem. Více informací nalezneš na yankyacademy.cz. Yenky. Play hard or go home.